Čus lidi, já vás vítám u nového videa, jak vidíte, právě jsme v Boleslavi. A dáme tady chill seš nějakou pořádnou. Piču, co tady stojíš, kokote? Tady stojíš? Zamrzíš mi, kámo, já tady tě hodím triky, ty tady stojíš, vole. Co děláš? Co děláš, vole? Hej, klidu. Počkejte. Vyřešíme to jedině. Jedna věta pravou štůl. Jo, vole. Dáme Game of Scoot, vole. Tak jo. Tak jo? To tak, vole. Co to Na tři, jo? Čeká. Raz, dva, tři. Oskar zadává první. Zadávám první. Panové, první můj trik, co tady zadáme, tak bude vypad z toho. Takže jedeme. Pojď jo, tam je ta benda malá. Jde to. Já jsi úplně špatný. Zadám tady bar z bedny do bangu, protože jsem strýťák. To určitě nedáš. Ani hovno, vole. Dá mi písmena a znovu to oplatíme. Takže jak vidíte, právě Oskar je SK, hrajeme na S, C, O, T, 5 písmenek a Oskar prohrává zatím. Zadáváme lipo, kousek na railu tady, vypízen, jdeme na to. Co jsi zadala? Takže lidi, aktuální skóre je Oskar má S a Lukáš má S, takže je to vyrovnaný, je to prostě nerozhodný. Lidi, zadávám tamhle na Hronety Brilu Downboro. Yes. Tak zadáme Fibu a Vip. Tam Downboro, tam na tom kulatém railu. Škoda. Takže zadávám, máme to tady, zadáváme Kiss kenkerem. Naskočíme do kenkeru a pak jako odskočíme a vrátíme tu nohu a budeme skakovat jako kdyby pak hlavy. Ale ne, dá se znát. Takže lidi, zadává opět Lukáš stejný down rail. Druhý pokus. Škoda. Oskar zadává to samé, taky znova. A dal to. A písmeno. Lidi, právě skóre, Lukáš má SC a Oskar má S, takže zatím vyhrává Oskar. Je to, nevím, je to nerozhodný prostě. Chci jenom upalat zase Downboro a to chci dát. Takže hoši, zadáme tady prostě na té bedně. Ještě to mě nevadí, protože jsem Spiderman, vole. Jedem. Takže lidi, dobrý. Neuvěřitelný. Lukáš má 3 písmenka, má SCO a Oskar má tady jenom S jako. Odebírejte Fofala TV na YouTube. Lukáš opět zhrává Downboro, že doufám, že to dá. Ať to bude trochu vyrovnanější. Ty na čtvrtý zase nedal. Volerek Vip, doufám, že to Lukáš nedá. Yes. Skočit, no. A dal to. Tam double vypa do zbajů. A Lukáš právě nedal 5 zadání za sebou. Lidi zadává hýla přes roh. První pokus, pryč.
Dal to. Hýla na bednu a vypadl do bangu. Dal to. Dělej. No, ale hýla nahoru a vypad dolů. Jo. Že Lukáš je velmi hodný, i když vlastně prohrává. Nebudu to dělat. Oskar to dělat nebude. Takže to je 3-2 pro Lukáše. Zadáváme si bor kenken na tom railu. Oh. Oh, takže je to 4-2 pro Oskara. Lidi, protože nemám Oskara rád, to je mega kýda. Tak teďka naopak vypadá bednu hýla z bedny. Takže si toto Lukáš dá, vole, tak ho ukončím, vole, na místě na betonu, vole. Bavlsák, vole, bavlsák. Lukáš dal zadání. Jdu tady od kameramana, zeptám, jaký bank tady nejvíc kope. Tamhle ten. Řeknu ti. Ten Počkejte, nemá- lidi. Tak když už ne, tak jenom tamhle ten uprostřed. Ten uprostřed. Ten uprostřed. Takže zadávám tak grab z toho bangu. Oh. Big grab. Dotklo? Nedotklo, zadává Lukáš. Jsem rád, že je správné, že řekl, že se nedalo, to je správnost. Protože já jsem to třeba podle videa nepoznal. Jedničku, zadávám ti zmrde z téhle bedny do bangu, Marko. Ne, Bedny do bangu. A svoje zadání dal. Oskar se rozjíždí a vidím to dost jako problém. Mám 4 posledná, bohužel. Oh, tím pádem to znamená, že to je 4-4. Zadáváme big grab a zadávám big grab, takže tam, jak si vyčistit. Co jsem udělal? Dotklo? Jo, bylo. Fakt? OK. Jaký trik. To zdál? No, nedá, ale třeba tam. Tak to dáš, pojď. Já jsem to neviděl. Dal jsi to? Jo? Já jsem viděl, že se v nohy teda, ale Jo, já taky docela. Lidi, právě jsme zjistili, že se dotkl nohy, takže si dává rýdu na to, ale dá to, já mu věřím. Lukáš. Pojď. Ty vole, nevím. Teď taky nevím, ale přišlo mi víc bota. Uvidíme. Podíváme se lidi na záběr a uvidíme. jdu za to, že když jsem to taky dělal, tak to taky bylo takhle nahraně, ale cítil jsem grip tape, jak jsem se dotkl, se počítáme. No, jestli se dotkl nějak, tak jo, no, asi. Dobrý. Takže Tak tohle bylo. Hezky. Takže zadává Oskar. Lidi, zadávám 108 v bangu. OK. bangu. A zadává opět Oskar, který to může opět ukončit, protože Lukáš už nemá rýdu. Možná to ukončím, nevím, jestli to dám vůbec. Podle mě máš na to právo to ukončit, když jsi mu dal takhle víc pokusů. Tak co jdeš? Zkusíme jako kdyby voleraj z druhé strany a vyp z toho. OK. Moc jsem to dobře natočil, to se omlouvám, ale dal to. Jdu na to, no, asi to nedám. Ještě jeden pokus. Takže vyhrál Oskar Game of Scoot, já vám gratuluju. Jo, děkuju, co vyhrávám. Gratuluju. Dám ti jeden lok té kole, co mi dluží Honza. OK. Hej, dobrá hra. Dobrá hra. Dáme Brawl Stars. Tak jo, dáme Brawl Stars. Tam to třeba bude něco jiného. Tak jo. Tak děkuju vám, že jste viděli toto video. Tak už aspoň jste měli nějakou zábavu, už jste si neuměli kokatat doma jenom, samozřejmě. Tak teďka bude už konec a hrajete Brawl Stars a děkuji. Nashledanou, pojďte skuteři a Spidermani hlavně.